Also, meine Hobbys sind, wie man schon sehen kann, das Gaming auf jeden Fall. Vladivšek měl první zápas v 5 letech, domluvil si to, když jsem ho měl na tréninku v Brně. Zápas v Mnichově je určitě taky můj malý splněný sen. Meine Ernährung? Ja, so ein, zwei Mal in der Woche McDonald's. Sensei? Hi. Ja, ich mach gerade meine Plyometrics. Wie man sieht, ich habe auch so leichten Fantasy, ja, so ein Faible für Fantasy. Hat angefangen mit dem Buch. Ich bin damals mal ganz schwer gestürzt bei einem Skiunfall oder beim Snowboard, eher gesagt. Ich habe mich überschlagen und meine Milz gerissen und ein paar Rippen gebrochen. War ziemlich schlimme Verletzung. Und dann musste ich, meine Familie ist abgereist und ich musste im Krankenhaus bleiben. Und dann hat man mir das Buch zurückgelassen. Ich habe damals noch gar nicht gelesen. Das war das erste Buch, volle Buch, was ich durchgelesen habe. Und dann seitdem halt voll Fan. Und das hat meine Fantasy-Liebe auf jeden Fall ganz schön angeregt, muss ich sagen. Ja, meine letzten 5 Jahre waren schon sehr turbulent auf jeden Fall. Ich habe auf jeden Fall erstmal eins meiner großen Lebensträume oder Lebensziele verwirklicht. Ich habe dann doch 2020 bei der UFC unterschrieben. Und jetzt gibt es eine neue Mission, und zwar das Octagon Gold sich an die, ja, Hüfte schnallen. Dafür arbeiten wir jetzt hart, und das wird auch kein schnelles Ding, sondern das macht man Stück für Stück. Es wird ein kleiner Marathon, den wir da rennen müssen, und darauf freue ich mich. Also, meine Hobbys sind, wie man schon sehen kann, das Gaming auf jeden Fall. Ich bin wirklich sehr ambitionierter Gamer. Ich bin auch live auf Twitch ab und zu mal mehr konstant, mal weniger konstant. Jetzt gerade aktuell weniger, weil der Fight ansteht, danach wieder mehr. Man sieht halt, es ist halt sehr Fantasy-lastig angelegt, ne? Und ich bin so letztes Jahr, so Mitte letzten Jahres, auch wieder aufmerksam drauf geworden und habe mir das dann runtergeladen. Und seitdem macht es eigentlich wieder relativ viel Spaß. Es wird nichts. Was haben wir? Ciao. Ciao. Lass mich so. Im Soblist. Rassismatiska. Jo, lumpačili jste? Vyzvedávám vždycky takhle Jo, Marečka ze lumpačili školky, jste. mám ráno trénink, pak si jdu pro tady toho lumpa. Byli jste venku nebo co? Takže ne v práci, ona učí a s druhým je ve škole. A já jdu tady takovou dálku strašnou, jdu pro malýho. A myslím si, že by mohl chodit sám. Půjdeš příště sám do školky. Fakt jo, kecáš. Dáme závody? Tři, dva, jedna, teď. Já tam byl první. Dělej! Když přijdu z tréninku, nebo máme trénink, tak kluci si hrajou, třeba zapnou si zápas a hrajou si. Jeden je Ondra Novotný a vyhlašuje zápasy a druhý nastupuje a zápasy. A Vladivšek ten vyhrává furt před limitem na TKO. Vladivšek měl první zápas v 5 letech, domluvil si to, když jsem ho měl na tréninku v Brně, a domluvil si to taky s klukem od Fightera. Na tréninky malej chodí se mnou, tak díky tomu si domluvil zápas a od té doby měl další 3, takže má 4 zápasy a řekl jsem mu, že to nemusí dělat. Jakože je to těžký, a tak mi odpověděl, že si nechá, jakou si nechá zahrát nástupovku další zápas. Když mu říkám, nemusíš to dělat, je to hrozně těžký. Táto, jakou si nechám nechat zahrát nástupovku další zápas, takže... Co je? Jdeš na sladkustky nebo co? Co? Sensei, ich mach gerade meine Plyometrics. Alles klar, gut. Jo, bis dann. Jo, ciao. Mein Coach. Der ruft aber nicht an, um zu fragen, ob ich trainiere. Ich habe den Kampf zwischen Christian Eckerlin und De Oliveira habe ich natürlich live auch angeschaut. Und ja, er ist brandgefährlich. Und ja, man muss schon aufpassen. Der Unterschied, dass ich jetzt nur 5 Jahre
dabei bin, ist Disziplin, Ehrgeiz und Wille. Der treibt mich voran und ja, das kann mir keiner nehmen, das habe ich schon immer gehabt. Ich bin der beste lebende Beweis, dass alles geht, wenn man will. Mit Disziplin, Ehrgeiz und Wille erreicht man alles. Meine Ernährung, ja, so ein, zwei Mal in der Woche McDonald's. Mittags nach dem Training, nach der ersten Einheit Pizza, Döner. Nein, Spaß. Natürlich, du musst Stück für Stück, Woche für Woche, musst du langsam runterkommen vom Gewicht von 100 Kilo. Nein, Spaß. Svádili jsme se dali dohromady asi před 12 rokama, tak právě dělal box a docela mě to jako chytlo. Trénovali jsme aj hodně spolu, takže všechny zápasy jsem s ním vlastně jezdila. Prvně se Vladíka jsme dali na judo. Mně se to tak jako nelíbilo, že jsem si říkala, ta atletika nebo fotbal by byla asi jako lepší volba. Když jsem dostal nabídku na underground, tak jsem měl 40 dní do fightu, ale s tátem jsem to měl takový nahnutý, takže jsem se o něj staral, měl nějaký špatný zdraví. Asi 2 dny před vážením mě zavolali, ležel v nemocnici u svatý Anny v Brně a zavolali mě, že se s ním mám jít rozloučit. Bylo to jako pro mě dost naprd. Chtěl jsem zavolat, že ten zápas ruším, ale druhý den mi zavolali, že se ten stav jeho výrazně zlepšil, takže jsem do toho šel a furt jsem si říkal, že to vyhraju celý a tak, ale ne, nebyl jsem tam vůbec já v tom prostě zápase a 36 hodin po tom zápase táta umřel, takže to bylo pro mě takový fakt těžký období. Tohle byl můj první zápas v oktagonu od Oktagon Výzvy, kde jsem nastupoval po zlomení čelisti. Tak teďka jsme všechno překlenuli a to, teď to beru jako můj nejvyšší vrchol jako sportovní a i rodině je to parádní a kluci mě následujou. S ženou se snažím, aby to fungovalo a fungujeme jako rodina, je to parádní. Jsem na něj hrozně hrdá a i teďka hlavně kam to dotáhl. Hrozně mu to přeju, protože vím, že to pro něho má prostě neuvěřitelnou cenu. Takže ho tím spíš jako ještě takhle kluky, když jdou takhle s náma tu cestu, tak si myslím, že on je hrozně rád a jako asi by to nechtěl jako měnit, nebo aby to bylo jinak. Původně som mal mať v Mnichove zápas s Milošom Petraškom. Ten sa na jeho nešťastie zranil, tak sa mi musel zmeniť super. A namiesto toho som dostal rebríčkovú dvojku Brazílca Rafaela Xaviera. Xaviera aj Miloša vnímam ako super tvrdých bojovníkov, obrovské výzvy a tento Rafael Xavier je lepší v tom, že je vlastne aktuálne dvojka rankingu Oktagonu a možno aj vyššie v svetovom rebríčku, ale myslím, že obaja sú veľmi kvalitní bojovníci a len ich vzájomný zápas by ukázal, že ktorý je lepší. Xavier je tvrdý komplexný bojovník, v brazilskom jiu-jitsu má black belt a takisto neviem, či nemal background v thajskom boxe, čiže má aj veľmi tvrdý postoj a myslím, že je nebezpečný vo všetkých aspektoch boja, aj keď v oktagóne zatiaľ ukázal len tvrdé ukončenia knockoutov, ale pritom to je aj veľmi nebezpečný zemiar, čiže zápas v Mnichove je určite taký môj malý splnený sen. Každý, keď robí nejaké športy, tak má nejaké ambície a mojou boli napríklad zápasy v zahraničí pred veľkým štadiónom a také niečo sa mi teraz plní. Pracuj s ľuďmi, tak?